Na zdraví, já vás vítám tady toho videa. Já jsem Kennyček, je tady se mnou Ori a je tady to je Skittlesový challenge Modern Warfare. Mám tady 4 balení Skittlesek, už jenom, bohužel. A když někoho zabiju, tak 2 Skittlesky, 4 za 2 killy, 6 za 3 killy a takhle. A když mě někdo zabije, tak 3 a když mě zabije Ori, tak 4 si musím dát. Třeba nějaký? Assault. A doufám, že mě hned nezabije Ori, protože už mám rozjebanou kusu. Ne, mě někdo zabil! 3 Skittlesky, beru. F2 respawn. Cool. Máme granát? Ori, čau. Máme Gčkem granát. On je tady granát? Jo, zase mě někdo zabil. Jo, jsem se nevšiml. Change team. Ja. Já prostě musím vraždit Kenny. Prostě povinnost. Zase mi to nebo jsou CDčko fakt jenom o tom, kde je větší camper. Ne, spíš kdo má si rychlejší reflexe, kdo má lepší zbraň. No, říkám, kde je větší camper. Kempa. Vykup se na headshot. Hello! Ne! 4! A to bylo tak epic. 4. Dá se nějak změnit klasa? Jo, change class. Ty vole! Se pohnu a někdo mě zabije. Who shall not live in my... Ne! Já mám celou hubu Skittlesek, ty vole. Hodně homosexuálně. Hi Kenny. Ne! Papej. Jak si úplně krásně přišel pod nás. Oh shit. Jaký noobtuber. Takže Kenny, jak pasmá tvoje pusinka? Pod nás Skittlesek. Ne! Zabil mi Ken, tak. Super, jo, ty vole, mám plnou. Tak jak chutná, Kenny? No už blbě. Užíváš si to? Ahoj! Ten úplně smuk, jak narveš tu ruku do té misky a sežereš to, je nádherný. Nebo já mám... To je tak tvrdě uspokojící vědět, že tak krásně trpíš. Já mám zapnutý i facecam, ty vole. Takže to natáčím na webkameru. Ale... Ty vole, já tě zabiju. Enjoy, bro. Enjoy your Skittles time. To je taková slast pro mě úplně slyšet, jak trpíš. Škoda, že nevidím tvoj obličej. To uvidíš potom na tom videu. Uvidím vlastně, já to uvidím. Já se tak těším. Křiníš se hodně? Hello! To myslím. Hello! Ne, mi někdo... Že mi... Ne, někdo mi tě vyšel. Dívat, teď jsem to polknul, kurva. Já absolutně nevím, kam mám jít. Já tady běhám. Víš, jsem byl úplně epic. Co? Kdyby si byl jako nějak úplně Ne, do prdele. se tě vole, když nechodí hledá, jako potrekoval.
No to by bylo úplně Mysleli jakože... Fan only for you. Já to musím udělat. Ahoj, Kenny. Ne. Kytles, yeah. Prdele, ty kolik mám skóre? Půl? 10 smrtí. Enemy UAV is airborne. Enemy helicopter approaching. Friendly airstrike on the way. Enemy UAV is airborne. Enemy UAV is airborne. Aspoň ten jeden kill. Nemáš jediný kill. Aha. Já mám tím, že prostě... Kurva. Jenter, baby, jenter! Oh yeah! Opasky klesají. Enemy helicopter approaching. Papejsky, Gregi, papej. 40 ku 30, to je dobrý. Ne, jako... Jedna... 0 ku 16. Jako zabil! Jako zabil! Ty jsi ho zabil? Já mám také pocit, že s Kaubluště se začal jakože pomaličku jakože mutovat, víš? Že jakože se už slabě. Kary. Já mám tě! Enemy helicopter approaching. Enemy UAV is airborne. Ahoj! Enemy UAV is airborne. Oh yeah! Ahoj! To je taková slast! To je taková skurvená slast! O, až zabiješ 50 na lidi jako já, tak ale jsme MLG, FLG, OMG, WTFG, GG, OMG. Nikdo nezabil. No, někdo. Takže, Kenny, zkus momentálně popsat slovy, jak tvé puse vypadá. Ne, mě tě vyžrali, kurva. Enemy UAV is airborne. Ale už jich mám málo. Stejně mě bolí.
vole. Nevedu se ti tam ještě vůbec? Já si je dávám teď na hrstičky, páč to nejde. Další hrst Skittlesek, jo. Ty král. Si rovnou do houby narvit celý balíček, to máš rychlejší. Oh, you don't say. Já jsem to taky skoro vykuchal, kdyby tady skurveně nebylo to, že když měníš zbraň, tak nebudeš kuchat, ty vole. To tebe na roce skurveně zase pistolky. Máš tam dost? Tak kamarádi dělej. Ty kamarád mrzí. Jsi si vynaradil to, že jsem tě zabil zase 10 krát. Tak on ti zase někdo vyžel. Aha, tak mu zabil helikoptera. Ty vás udělám fakt jak úplně normálně MOAB a let's have some shit fun. No, bude. Ne. Hello! Have a candy! Hello! You like candy? Entropy, yeah, slast pro moje uši. Hello! I think you're fucked up. Kdy to je, že ti něco takového napadlo? Ne. Ani malička. Ani jako tak, jakože úplně pochyby uvnitř tvého nitra, které by jako ti říkali, ty jsi ale kokot. Celá často. Líbí násačenka? Takhle mám 57,45 a na to, že to hraju první den, tak na B. Klepána škeny, samozřejmě poslední 5:31. Jíra fakt was given, my dead player. Tak jen jakože fakt CODčka jsem myslel, že nebudeš takhle hrstý, jakože si to říšeš. Ty vole, už mi zbývá jenom 1, 2, 3, 6, 9, 10 chytů. Taková škoda skytl se úplně. Tady čeká úplně velká hrst, ty vole, musím narvat do huby. Jde se ti to tam ještě vůbec? Právě o tom litu. O tom pochybuju. Hello, další 4 baby. Už jenom jedna mi zbývá. Jeden pytlík? Nebo jedna skytlska? Jedna skytlska. Ty vole, tak to jsme je projeli hodně rychle. Ty vole, ale já teď mám jakože velkou hrstcí narvat do huby, páček, já se to nestihl jíst. Takže celou dlaň si narvat do huby. Tak pořádně to narvej do té facecam, jak to žereš a já si to chci úplně užít. Ty tvé úplně tvůj výraz v očích, oh Jesus Christ, please. Why? Why? Oh. A nebo už jenom 5 vteřin. Oh. Oh yeah, da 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 da, da da, Takže kolik jsi jich sežral? Kolik? 3 balíčky? Nemůže, no? You don't say!
Oh, broadcast. Get hardcore. Hardcore modes. Remove your HUD and make your weapon less effective. A jdu zamrat nějaký ty DLP first. Mně se úplně líbí, jak tady ty všechny multiplayerové mapy jsou prakticky rip-offy z kampaně. Mhm. Smoke, nic nevidím. Vidím hovno. Marňák nebo obfor? Cože? Marňák. Já jsem mariňák, takže ty jdi... Obfor. OP first. OP first. Proto mu říkal prostě OP first. Jaký pak, nevím, jestli používají... Jakože mají tady nejdivnější monitory, co jsem kdy viděl. Jo. Skurveně vysoký a skurveně tenký. Já nikoho nemůžu najít, tady to mám v kruzí. A tu nikdo není. Sup, bro? Už mi došly skydlsky, už nemůžu žrát. Vypadám jak sisal, ty vole. Co tomu věřím? Zabil mi nějaký dagot. To je tak... líbící. Odkašlat. Šup. Tak podívej se na nebe, ty, to je taky unhade. Já nemůžu. Já jsem se to nepodívej. Krávo, mi do držky někdo narval 3 fleše. Aha. To byl ty? Aha. No, máš štěstí. To bylo prostě boom, boom, boom a boom. Až pak, v momentě, když jsem se byl jakože měl tu možnost se kurva s maličko pohnout tou myší, tak mi někdo zabil. To jsem byl já. No, já se to nenávidím. Za to ty skytl? Co jsem to svým tělu kurva udělal? Jsi mi je měl dát, ty vole, taková škoda, skytl se úplně tobě. No jasně, díglem. A dígly jako úplně... Deagle. Je to podstatný zabit díglem. Deagle. Mě čas fascinuje úplně ten niket, co tady jsou. To já, kurva, mě pálí jazyk. Ty jazyk? Jo. Co? Aha. Že se dali you mad? Ne. Jazyk nepáně si. Ty vole, já mám úplně rozjebaný jazyk, volí, a to jsem je ještě všechny nedožral. Ty spině. Ty vole, jak se nebyl úplně kušek. Finally he's dead. Já jsem úplně jakože... Tohle mě kuevsky baví. To je jakože ironický, že my dneska hrajeme CD4, když dneska vyšly Black Ops 2. Že why not?
Takže počkat. Ty už jakože ty Skittlesky dopapal, nebo ještě se jakože in progress? In burger, pořád mám v hubě. Enjoy. Aha. Počkat, takové, to už jako fakt těch 5 minut nemáš v držce? Jo. A jasně, co udělej. Už pohnout. No, hele. Tady má to někdo koupit supresu. Aha, nevím. Oh shit, oh shit. V téhle hře jsem už asi fakt asi 5krát stalo, že jsem se zabil vlastním granátem. Páč ten granát lítá tak skurveně blízko. To fakt jako kdyby házel 100kilový budr. Velmi máme komedy, tak to hodím pod noho a jdeme týpnout. Takhle asi prostě funguje voják americké armády. Máš ještě opora v hubě? Už jsem začal progresovat. Tady. Jste milé. Tady ta mapa je nějak moc velká, se mi zdá, jakože příliš velká. Prostě tady nikdo tady není. Jenom kempři. Potom jsou CDčka. Oh shit, I'm flashed. Yes! Dal kill? Ne, sežral jsem to. Takže. Oh, hello, back to your normal life. Tak co, jak se dejchá? Docela dobře. Jo. Jsi napít, ty vole. Takže jo, já se s váma loučím lidi. Na příště, jestli budeme se odhodlávat dělat další takovýhle video, tak napište, co by mělo být za jídlo nebo za činnost a jakou hru. A já se vám loučím, no, a u dalšího videa se uvidíme. Ten Deschluss? Mám absolutně vyjebanou hlavu a ústa, protože jsem sežral asi tak 200 skittlesek. To určitě víc. A napá, budu běhat s RPGčkem, bude prdel. No. A to je tak všechno, takže já se s váma loučím. Ahoj.